Paní starostka nás přivítala na zdejším obecním úřadě, kde jsme se přivítali s zástupcema obce a posléze i hasičema, kteří nám ukázali hasičskou zbrojnici. Poté jsme prošli po obci, kde jsme navštívili mateřskou školku, okolí Hřebčína a zakončili jsme procházku na zdejším učilišti. Všem občanům se tady líbilo, procházka byla pěkná, doplněná příjemným výkladem paní starostky, která ho doplnila o své letité zkušenosti z místního Hřebčína, takže naši obyvatelé byli určitě spokojení a rádi se sem přijedou podívat třeba právě do toho Hřebčína. Upravovali název té naší mateřské školky a odhalovali jsme ne pamětní desku, ale informační desku s tím, že mateřská škola se jmenuje Říbátka. Takže my vás pozveme sem, pojďte se takhle podívat. Jdeme se podívat teda do naší mateřské školičky. Do té třídy chodí, nebo předpis je 25 dětí, takže tady to pořád plní. Dokonce nám to jako přesahuje občas, takže se musí pak třeba střídat, že chodí po půl dní. Pořád se něco děje, oni mají spoustu různých výjezdů, jezdí na plavání, jezdí na různý, jako takový místa, které jsou určené těm dětem, teď to jsou takový ty areály, že si můžou hrát taky a tak. A nebo zase to má vztah nějak na zemědělství ke zvířátkům. Takže tenhle část je školní. A co je zajímavé, nevím, jestli jste třeba nečetli někdy v Bažinách argentinských od Františka Flose. Byl to poměrně významný český spisovatel a on tady učil v té škole. Museli mít krásný exteriér, což teda mají do dneška. No a ten chod musel být taky důstojný. Další chod z panovníku na Španělském dvoře, tak samozřejmě, že se naučili i tomu španělskému takovému jako ceremoniálu. Voda tady už v běžném vodovodu, co jsem přichází jako všude jinde asi, takže se z toho udělala taková rozhlídková věž. Tady ta kaplička teda taky je opravdu velice vzácná, protože je teda přibližně z doby asi 1680 nebo tak nějak, měla by být teda barokní kapličkou a aspoň teda se tvrdilo, nebo prostě i v té kronice je to psáno, že podle jako architektury, jak je stavěna a tak dále, takže by i autorem mohli být Dienstsen Hoferové. Zaměřená na pouze na jeden obor, chov koní a jezdectví, a tento obor si určuje přes 60 let. A co se týče školy, je zaměřená na výuku žáků, co se týče koní. Že my jsme tam byli v loňském roce na podzim a oni se o nás krásně postarali a vlastně jsme objevili skoro novou obec, mohu říci, protože v tom stínu té elektrárny nám nepřišlo, že by byla až tak krásná, ona byla úžasná. No a nyní teda jsme tady měli tuto návštěvu, reciproční můžeme říci, no a prošli jsme se také tady naší obec Kladruby, no a ještě jsme zjistili vlastně, co všechno tady máme, kromě Národního Hřebčína a myslím si, že i třeba taková návštěva středního odborného učiliště byla určitě zajímavá, protože do té školy se normálně určitě občané nedostanou. No a myslím si, že je to takové utužování sousedských vztahů. Určitě to není také poslední návštěva, kterou tady máme. Plánujeme další, například do Semí a do dalších obcí okolo nás. Takže si myslím, že v tomto trendu poznávat své nejbližší okolí budeme rádi pokračovat.